Již v průběhu letošního roku bude v Sokolově zahájena rekonstrukce inženýrských sítí v ulicích Vítkovská a Sluměřská, na níž naváže úprava pozemků pro výstavbu rodinných domků a podnikatelské účely v přilehlém prostoru Husická Vítězná. Město letos uvolnilo na realizaci této akce přibližně 9 milionů a dalších 5 milionů 700 tisíc korun se podařilo získat ze Státního fondu životního prostředí na výstavbu nové kanalizace. Celá akce bude poměrně finančně náročná, ty celkový náklady jsou něco přes 100 milionů korun, včetně ochranného valu. Takto finančně náročnou akci nemůže město hradit pouze ze svých zdrojů a radnice proto již zažádala o přidělení další dotace ze Státního fondu životního prostředí i z programu Evropské unie FARE. Realizace celého projektu bude přesto muset být rozložena do několika příštích let. V první řadě chceme rekonstruovat ty sítě v těch ulicích, kde dnes již rodinné domky stojí. Příprava pozemků pro výstavbu rodinných domků by měla začít v průběhu příštího roku. V závěrečné etapě projektu se pak počítá s demolicí bývalých kasáren a přilehlé průmyslové haly a s úpravou těchto ploch pro podnikatelské využití. My jsme opustili tu praxi, která probíhala na Staré ovčárně, kdy zájemci o pozemky se musí skládat, sdružovat a ty sítě platit potom společně, protože to vždy vyvolává nějaké kontroverze mezi těmi účastníky. Rozhodli jsme se tentokrát postupovat tak, že město pozemky zasíťuje s tím, že na hranici pozemku bude připraveno všechno. V příštím roce chce již město nabídnout prvních 10 až 15 pozemků pro rodinné domky, které hodlá prodávat v ceně mezi 500 až 1000 korunami za metr čtvereční.